Tak mě tu zase máte. Vybíhám na 4 dny, tentokrát z Liberce. A první den strávím v Jizerkách, potom v Krkonoších. Cíl na tenhle běh je jasný. Chci nastoupat co nejvíc vertikálních kilometrů, protože to trošku flákám. Ale to už je za dveřma, závodní sezóna, takže musím zabrat. No a mělo pršet původně celý 4 dny, teď se ta předpověď trošku změnila, takže to začíná vypadat líp a spát budu venku, takže bych byl radši, kdyby nepršelo samozřejmě. Uvidíme, jak to dopadne. Tři čtvrtě, mám za sebou něco kolem 12 km a taky už první pauzu. Běží se mi výborně, nic mě netrápí, jenom je hodně vlhko. Takže jsem celý spocený, protože jak v noci pršilo, tak z těch lesů se teď vypařuje voda a teče to po mně. No ale nohy mám naštěstí suchý, navíc jsem si je namazal ráno vazelínou, tak snad to vydrží. Myslím si, že to je základ tady těch dlouhých běhů, udržovat si nohy v suchu. Protože čím díl to vydržíte, tím větší šanci máte doběhnout až tam, kam chcete. Už jsem konečně přišel na to, proč se mi dneska běží tak lehce. Já mám totiž o dost lehčí baťoch. Já jsem si sebou vzal jenom naprosto nezbytné jídlo. Mám tuším dva balíčky sušeného oběda, jeden balíček sušeného masa, asi tři tyčinky a to je všechno. Protože se tak nějak spolíhám na to, že budou otevřený hospody a že se najím někde po hospodách. A i kdyby ne, tak na jeden den mi to vydrží to, co mám a zítra ráno si nakoupím v Harachově. Takže mám vlastně o dost lehčí baťok, tak o kilo určitě. Tady v Jizerkách jsem si celou cestu naplánoval tak, abych probíhal místy, které ještě neznám, kde jsem ještě nikdy nebyl. Takže teďka běžím po nějaký vrcholové cestě a pak se napojím na viničnou cestu, kterou mi doporučoval kamarád Mirek. To musím říct, že je to tady moc pěkný. Stojí to za návštěvu. Kilometrů a už mi začínají krabatět nohy, takže si je musím promazat vazelínou, nebo nejdřív vysušit, promazat vazelínou a převlít do suchých ponožek, aby se mi nezačaly dělat puchyře. Tady v Vejnicích jsem si dal polívku a pivo, mezitím vylezlo pořádně sluníčko, takže začíná být hic. No a já se budu muset vyšplhat tamhle nahoru na ten kopec. Mám za sebou skoro maraton a nějakých 6 hodin běhu, takže jsem trošku pomalejší, než jsem si původně představoval, ale vůbec mi to nevadí, protože času mám dost, stmívá se až půl desátky, takže můžu běžet ještě hodně dlouho. No a běží se mi poměrně dobře, už jsem trošku utáhnej, bolí mě levý stehno, ale nic strašného to není, takže v pohodě můžu běžet dál. Ty nohy už mám suchý, takže na chodidle žádný puchyře, prostě pohoda, běží se dobře. Už zase stoupám, tentokrát frýdlanskýmu cimbuří. Zase jsem si vybral drsnou cestu nahoru. Na těchto horách je skvělý to, že jsou úplně bez lidí. To mě baví.
Ještě 3 km mi zbývají na Smědavu, tam budu mít 50, dám si tam asi večeři. No a tady v těch kopcích jsem se hodně zdržel, takže běžím daleko pomalej, než jsem si myslel, a nevím, kolik ještě dneska dám. Ale snad noci pršet nebude, takže si vyspat můžu kdekoliv po cesty. A mě je vlastně jedno, jestli poběžím 68 nebo 62. Na chvilku jsem přestal dávat pozor a hned jsem si zaběhl o 1,5 km navíc. Prostě jak už mám hodně kilometrů, tak už začínám ztrácet pozornost a je to poznat. Na Smědavě mě vypekli, protože tam je otevřené do 6 a teď už je 7 hodin. Ale naštěstí jsem tady našel ještě jednu restauraci, která by mohla být otevřená 7 km odsaď na Jizerce. Tak tam běžím. Třeba budu mít ještě otevřeno. Jíst ani moc nepotřeboval, něco sladkého k pití bych si dal. 55 km a ještě zhruba 5 km mi zbývá do hospody. Začínám být pořádně unavený, ale můžu si za to sám, protože nedělám pauzy tak, jak bych měl po těch 3 hodinách. A teď už to přetahuju. Ale zase chci najíst. Tak ono je to těžký. Těch 5 km snad ještě zvládnu a potom, až se najím, tak určitě načerpám další sílu a bude to jednodušší. Sice jsem tu žádný jídlo nesehnal, ale dal jsem si 2 piva a k tomu jednu tyčinku sladkou a na to bych měl vydržet až do rána. Ráno potom, až doběhnu do Harochova, tak si koupím pořádnou sladkou snídaní a bude mi dobře. Už mám 65 km dneska a myslím si, že to stačí. Takže pro dnešek to všechno, uvidíme se zítra. Ahoj! Tak je 6:30 ráno, už jsem vzhůru. No, tady jsem spal, tak se podívejte. Jak jste se mě ptali na spaní, tak takhle vypadá moje nocležiště. Mám bivakovací vak, který mám přihozený přes spacák a karimatku. Spacák mám úplně obyčejný syntetický dekáč do nějakých plus 15, ale karimatku mám kvalitní, protože to je to nejdůležitější, aby se člověk dobře vyspal. Teď to popalím a za chvilku běžím dál. Vybíhám bez snídaně, najím se až v Harochově, což je asi za půl hodinky. No a jinak dneska mě čekají Krkonoše. Tam bylo trošku těžké poskládat tu trasu tak, abych běžel neznámýma cestičkama. Takže to spíš spojuju, vždycky mám úseky, který neznám, a spojuju to s úsekama, který znám. No a dneska poběžím asi jenom 35 km, protože odpoledne sem přijíždí manželka s dětma a chci s nimi jít ještě na procházku, takže to trošku zkrátím. Tak v Harochově jsem posnídal, no a teďka vyšlápnu nahoru na Čertovu horu, tamhle po té sjezdovce podél můstku až nahoru. Takže to bude stát za to zase. Teda jak z tohohle může nikdo skákat, to fakt nechápu. A takhle vypadá Harochov ze Skokanské dráhy. Tak tohle je třeba cesta, kterou neznám, z Čertovy hory až na Dvorečky. Ale přiznám se, že není o co stát, protože jak na Čertovu horu jede lanovka, tak jsou tu strašný davy lidí. Takže příště to zase zkusím jinudy. Zase je dneska ten začátek poměrně náročný. Uběhl jsem 15 km a nastoupal jsem přes 1000 metrů. Baterka v kameře, takže zbytek už budu muset dneska natáčet mobilem, tak aspoň uvidíme, co umí mobil. Na Moravský boudě jsem si dal konečně pořádné jídlo, poprvé za 2 dny. No a teď už mi zbývá nějakých 10 km, uběžím Labským dolem, dolů do Špindlu. Třetí den, je něco popolední,
a vyrážím od Bouly u Bílýho Labe nahoru podél Bílýho Labe na Luční Boudu a potom na Sněžku. Dál už ten plán nemám tak úplně jasný. Mám s sebou sice věci na spaní, ale možná se dneska zase vrátím zpátky do Špindlu a přespím s rodinou. Každopádně do večera bych nějakých 45 km mohl stihnout a uvidíme. Nemám plán, ale uvidíme, jak mi to půjde, jak mě bude něco bolet nebo nebude. Podle toho se zařídím. Takže teďka první je Sněžka. No, včera jsem si uvědomil, že musím dávat víc pozor na pití, protože když jsem přiběhl za rodinou na Chajdu, tak jsem vypil 4 litry tekutin a v noci jsem se budil žízní. Takže jsem byl hodně dehydrovaný, takže dneska musím víc pít. Sněžku mám za sebou, jako vždycky tam byly neskuteční davy lidí. No a teďka mi dělá společnost asi 50 much, který se mnou letí už, já nevím, možná od Sněžky. No, běžím k pomezním boudám, celkem hřmí, takže asi bude pršet, bude možná nějaká pořádná buřina, ale to nevadí, aspoň mě to ochladí. No, za včerejšek jsem běžel 40, to znamená i před včerejškem to mám 105 a dneska už mám dalších 15, celkový převýšení za všechny 3 dny už asi 5000 metrů. A vidím to tak, že dneska poběžím takových 50, vrátím se zpátky do Špindlu a zítra potom si třeba dvakrát, třikrát vyběhnu nějakou sjezdovku ve Špindlu a tím ukončím 4denní trénink. Utíkám dál, asi někam k peci pod Sněžkou. No, ta bouřka se tady pořád honí a ne spadnout ani kapka, tak nevím. Asi nezaprší. Konečně začíná trochu pršet. 3 dny to slibujou, ale trvalo to až doteď, než se malinko rozpršelo. Ale furt to tady chodí kolem a ne spachnou pořádně, přitom je hrozný dusno. Tak jsem si až teď po 6 hodinách uvědomil, že jsem vlastně naposledy jedl v oběd a potom už vůbec nic, kromě jedné tyčinky, kterou jsem měl v kapsíce u Baťovu. A začíná mít hlad. Asi se zastavím v boudě na rozcestí, tuším se to jmenuje, což je asi 2 km odsud, a dám si něco dobrýho k jídlu. Tak jsem se najedl a teďka najednou je celý svět daleko lepší. Sice se mi neběží nějak o moc líp, ale s plným žaludkem je to vždycky krásnější. Ale fakt cítím tu únavu pořád. Už toho mám asi dost. Ještě 7 km, možná 8, podle toho, jakou trasu zvolím. Tak jo, takže tady pode mnou už je svatý Petr, takže se s vámi rozloučím. Za 3 dny jsem zvládl nějakých 145 km, k tomu zhruba 6000 metrů do výšky. Zítra k tomu ještě něco přidám, ale zítra na tréninku se kameru brát nebudu. To bude prostě jenom honění se po sjezdovce nahoru a dolů. No, ale každopádně nezapomeňte odebírat můj kanál a zůstaňte na ladění, protože už za pár týdnů pojedu trénovat do Alp a kameru si beru sebou. Takže zatím ahoj.